Čau, čau. Takže dnes si ukážeme, jak nainštalovať do Counter-Strike 1.6 wallhack. Takže prvé stáhnete si wallhack, bude v popisku videa stránka, pôjdete na .ulož.to.sk. Tam si nájdete, a co je to s tím. Já mám FPS, kteří mají tak to už. Půjdete si na ulož.to a tam napíšete Counter-Strike 1.6 wallhack no vírus a dáte si tam kvíčníky a tento. Si ho stáhnete. Tu půjdete, něco tam píše. Chceme. Tu si ho stáhnete. Dáte si ho na plochu a tu ho máte. Teď půjdete do Counter-Strike 1.6 a vložíte si to, tu zložku C1 si vložíte tu. Čiže to si vložíte tady áno. Já už to dám, protože já už to tam mám a ukážu. Dobrý den. Takže půjdete na mapu Crazy Jump. Čekáme, mě se načítá. A prostě zapnete to z F1. Máte tam tak, a stlačíte F1 a vypisují se vám hráči. Znáte nabrát tak, alebo ještě tak může být, ale radši tak. A tam si je postřílíte. Dobře, ukázal jsem vám. Prosím, komentujte, lajkujte, co já vím čeho. Takže já se s váma loučím. Ještě si tohle hledám. No, co? Takže čus.